Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Co stojíte, rajský? 74. Cože? No to si je strč do prdele. To nemůžu, tam už mám papriky za 96. Čistíš si zuby? Já ne. Ty sama? Proč Já si ne. nečistíš zuby? Proč bych se čistila? Mě bolej pak. Proč si na vozičku? Ta bouřka! To podivné lechtání v řitním otvoru se mi dostalo do celého těla a teď necítím svý nohy. Nedělám si srandu! Felicie, no to je superkára, nejlepší fára jsou Felicie. Vyrábí se i dízly, když potkáš fízly, mají Felicie. Run. Phone home. Cirkus, afro, cirkus, afro, puntíky, afro! Dej mi víc, tohle nestačí. Dej mi víc, tohle nestačí. Dej mi víc, tohle. Pomoc, hladová žena v nesnázi. Dívá se na mě, o můj bože. Sleduj ten zadek, o můj bože. Výdech, nádech, o můj bože. Hit me one time, hit me two times, hit me three times. Lego. Jsem moc rád, že jsme si promluvili. Teď se jdu ožrat. It's the kind of beat to go. You are my honey bun, sugar plum, pumpkin. You're my sweetie pie. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Pěkný párek čuráků. Jo, to teda jsme, co? Ne, mý rodiče. Čekám na signál, ten z nebe nepřichází, já tak čekám dál. Když se na tebe podívám z dálky, tak sice vypadáš jako kretén, ale zblízka je to pravda. Keď vstupujeme vonku, keď vstupujeme vonku, keď vstupujeme vonku, keď... Ty krávo! No, God, please, no! No! Keď vstupujeme vonku, keď vstupujeme vonku, keď vstupujeme vonku, keď... Takže do oběda máš na stole mou zprávu. A ty do večeře na bradě mý koule.